Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém vám představují různé karty, které nám přijdou buď do nabídky nebo mě osobně do sbírky a přidám k tomu nějaký osobní komentář. Co tu máme dnes? Je to Boston Bruins, je to tematicky k tomu, že jsme otvírali ten box ke 100. výročí klubu a já zároveň měl možnost nakoupit nějaké pěkné karty Bostonu, tak se na ně podíváme. Už předtím jste mohli vidět krásný Purple Patch Patch tu Karáska. Teď tu mám variantu Emerald Jersey Patch 45-65, opět ve velmi dobrém stavu na tenhle ročník, který asi trpěl nejvíce z těch posledních. Jo, tak ta karta je suprová. Potom podle mě ještě hezčí kousek a to je Ultimate Collection Premium Materials 20-35 a nádherný kus peče z bostonského dresu Petu Karásk a pak tu mám tři legendy na podpisu, dvakrát Willieho O'Reeho, tohle nevím, super vidíte, tam to máme pozadí Glacial Graphs, Upper Deck Ice 18-19 a tady potom Sparkling Scripts z Black Diamondu a z Black Diamondu máme ještě jedny Sparkling Scripts, které se mi líbí více a teď už poznáváte další legendu Bostonu a to Cama Neelyho 20-25. Nádherná karta, superový hráč. Tak, tak tu máme 4 karty z Chronology. Jsi to možná měl otočit. Máme tu tyhle ne tak oblíbená písmena, jsou to vlastně lettermeny z covidové doby, kdy se jim nepodařilo chci říct sehnat, protože ty písmena jsou prostě vyráběná. Jo, nejsou to právě písmena z dresu, takže nestihli vyrobit ty vlastně písmena tou Haltková, takže udělali takhle tištěná, nevím, co to bylo, jestli to bylo z nějakých potom cedulí nebo něco, nějaké vysvětlení měli, jak už dopadně. Jsme to dosti rozebírali, když jsme to otvírali, nicméně furt se najde dost lidí, co to sbírá, nebo aspoň to jméno si chce složit. Takže tady mám dvě oblíbená jména, a to je Zdeno Chára a David Pastrňák. To jsem se díval, tak ty ceny těchto karet nebo těchto dvou jmén se pohybují celkem vysoko, jsou to do 35. Takže můžete začít skládat a pak hezčí karty z Chronology už s opravdovými kousky dresu, tady hlavně pečů Chronology 1 in 100 a premium materiál a tady vlastně Patrice Bergeron, který nedávno skončil svou bohatou kariéru, 16. a další legenda Bostonu z Deno Chára, tady ten peč teda luxusní, 92-100, krásné, krásný peč z Dena Chary. Tak, pak tu máme netolik oblíbeného hráče, ale vynikajícího hráče, mám to rád. A je to Brad Marchand, a tady je SPX Blue Autograph. Mám tu 4 podpisy tohle hráče. Potom Ultimate Access Jersey Autograph 27-99. Malinko bílá na vrchu a tyhle Access měly teda dost větší problém, že tady třeba nebyla barva, že tady jen trochu bílé, to si myslím, že je v pohodě. On je hardcine podpis, je nádherný podpis a dvě clear cut podpisovky, tady základní 19-20, krásný podpis a tady tahle paráda, to je Metal Universe Palladium. Tam ten podpis takový menší, ale i tak ta karta vypadá super. 19 jsme se vlastně vytáhli ještě v době, kdy ty ceny nebyly tak strašně nahoře, tak jsme vytáhli formou Redemption Kyla Makara a to byla super trefa. A teďhle si můžeme podívat konečně na tu kartu, jak vypadá nádhera. A posledních 5 tlusťochů.
začneme tady z posledních Black Diamond, Diamond Mine Relics, David Pastrňák, tady máme jersey, 22-23 to jsou, a teď tu máme třikrát roky auto patch Jakuba Zbořila, tedy z Ultimateu, autograf debut red 47/99, krásný kousek. Potom z The Cup Signature Materials 50/99 a ta nejžádanější roky karta, že to máte RPAčko z The Cup a 39/249 nádherný patch Bruins. No a zakončíme to jménem, které se teďka skloňovalo jak v Česku, tak i nedávno vlastně za mořem. Už vidíte 46. Ano, je to David Krejčí a tenhle krásný patch, to vypadá vlastně, že je to čtyřka, bych řekl teda. Musím se podívat, z jaké části to může být, jestli tam není ještě někde v tom Bčku nebo tak, ale takhle to na mě se jeví jako čtyřka, než je to někde z ramene, nebo zase nevím, jestli by to bylo černý uprostřed, takže kdo chce vypátrat, klidně mrkněte. Každopádně David Krejčí, Premium Swatches Authentic Patch z Ultimate Collection, tohle jsou 13-14 a David takovýhle karet tolik nemá, je o ně zájem, takže jsem byl rád, že se mi podařilo tuhle kartu sehnat a vy si ji můžete nakoupit u nás na bíce spolu s třeba s tímhle krásným pečem z Dona Chary. Myslím, že takové ideální karty na Vánoce, pokud bych sbíral Boston, já bych to sbíral, tohle fakt krásné karty. Takže zároveň s tímto videem přidám tyhle karty, dostal jsem ještě nějaký bonus k tomuto nákupu, kde byly nějaký Stager Ultimate, spíš třeba LA a podobně, takže přidáme toho více, i nějaký artefakt i dalších týmů, takže sledujte web. My si dáme soutěž, tak jako v každém videu, a tak jako vždy soutěžíme o box, a teď teda ještě do konce prosince soutěžíme o tenhle Premier Box 21-22 v hodnotě 6000 korun a můžete je získat pouze za to, že budete odběratelem našeho kanálu a odpovíte na následující otázku. Za správnou odpověď získáváte jeden hlas do toho závěrečného losování. Můžete takhle odkomentovat všechna videa vlastně od začátku října do konce prosince a za každé video získáváte jeden hlas a zvyšujete tak šanci získat tenhle parádní box. Tak to je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se krásně. Ahoj.